Auta vyrobená v Nošovicích míří k zákazníkům buď po kolejích nebo na kamionech. K naložení aut na vlaky se už přes rok používá nové zařízení v areálu automobilky, takzvaná přesuvna umístěná v nové kryté hale. Například loni opustilo areál nošovické automobilky Hyundai po kolejích přes 63 000 aut. Na vlak se jich vejde více než 200, takže na den v průměru připadá jeden vlak jedoucí z Nošovic nejčastěji do přístavů ve Slovinsku, Německu a Polsku. Tam se pak auta překládají na lodě a míří k zákazníkům mimo Evropu. Auta na vlak nakládá v Nošovicích samostatný tým lidí. V případě přepravy po silnici nakládají auta sami řidiči kamionu. Větší podíl dlouhodobě připadá na kamionovou přepravu hotových aut.